Zdravím, mé jméno je Hobičkarce, tady vás vítám u dalšího videa, tentokrát pokračil, jak si můžete všimnout, je to informační video. A hned jak vám to, hned vám musím říct jednu větu, po který se jmenuje toto video. Jsem prostě kokot. Sorry. Proč jsem takovej kokot? Je to z důvodu, že vlastně vždycky něco slíbím a pak to prostě nedodržím. Jako je například ten speciál za 500 odběratelů, livestream, na který jste se všichni určitě těšili, jako já. Pardon. Hrozně jsem vlastně na to doufal, že vlastně se toho dočkám, ale problém byl ten, že vlastně nemám peníze. Došly mi peníze na klíče, do kterých jsem měl vrazit právě ty peníze. Klíče na otevírání těch beren v CSGO, aby jsme to udělali jako livestream. A prostě to je, došly mi peníze prostě, no. To je příšerná věc, co se může mi stát. Takže rozhodl jsem se, že vlastně bych to posunul. Pořád to chci udělat, takže bych to posunul, jak říkám, a posunuli bychom to buď na konci tutoho, anebo toho dalšího měsíce. Buď na konci července nebo srpna. Mám pocit, že by mi možná přišly ještě nějaký peníze na konci tutoho týdne, ale to asi ne. To asi nevíde určitě, no. Takže spíš na konci července, anebo až na konci srpna. Omlouvám se za tuto špatnou odpověď, protože i mě to strašně moc mrzí, takže nejste na tom sami. Plus další věc je ta, že vlastně dneska 14.7. odjíždím znova na dovolenou, vlastně na Moravu. A vracím se v sobotu, tyjo, kolikátýho to bude. Se musím podívat, dneska je úterý a vracím se v sobotu 18. Takže jenom tak na 4 dny. Takže fajně. No v podstatě teda, nemám zatím ještě jakoby ty pixelmony s kým natáčet. Pořád přemýšlím, o kom bych jakoby, s kým bych tam natáčel. A Vendali se mi ozval, že by možná šel do toho. Takže ještě uvidíme. Každopádně se s vámi loučím, jako vždycky, houbičí s vámi a čus.